A teď dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Zounár. Martin Zounár je kolega herec, který hraje, až se z něj kouzí, všechny postavy, pozitivní i negativní. Zaznamenal jsem, viděl jsem dokonce, že s tím někdo žertoval na YouTube, že tam udělal takovej sestřih, že všechny tvoje milostné scény končí tím, že ta partnerka tě odmítne. Ano, to je pravda. Já jsem o tom se dozvěděl asi před 2 lety. Ono to má totiž takový velice zajímavý název. Já vím, to tady nemůžeme to říkat, to je tak vulgární, že bychom dezinformovali, ale... Ale je to sestřih z různých filmů a tvojich rolí v televizi a ve filmu a vždycky ta partnerka řekne, že prostě musí pryč, nebo že nechce s tebou nic mít. Já jsem v podstatě takový herec bez vrcholu. To milostým, jako prostě to nedopadlo. No, tak ale furt seš na tom líp než já, neměl ani tyhle ty rozhovory s těma holkama, že jo. Ale... Ne, ale zaujalo mě to trošku, jsem měl takový příjemný pocit, že ten osud je něčím podobný. Pak si hrál takový pozitivní chlapce. Já jsem hrál vždycky totiž. Pozitivní chlapce, až trošku to bylo takový jako, až pozitivní, až trošku takový naivní blbečky. Až to hraničilo s blbostí, jo. A s blbostí přesně, hodnej a blbej, že jo. No ale teď se to proměnilo. A potom to se zvrtlo a začal jsem, vlastně jsem nastoupil do seriálu, kde jsem v podstatě dostal roli takovýho cvacha, no ale peklo, svině, opravdu svině. A oni svině často vypadají jako hodný. To je pravda. A to obráceně, hodný lidi často vypadají tak ostře. Jako. To má spoustu barev, to zlo. Ano. Takže je to celkem, to byla příjemná věc. A pak se zase přelouplo, že jsem v podstatě z té svině přelouplnul do humorných tónů. Jako spíš do blba už. Ano, už trošku do blba, což tak lidi překvapilo. Koukal jsem, že ty jsi takový ten typ, co rád vaří. No, to jo. To já vůbec nechápu. To je nádherná věc. Já přitom totiž to je věc, kdy já relaxuji a odpočívám. Já jsem viděl, ty se do toho tak jako s vervou, ty jsi chodil někam vařit, jsem koukal na Smíchov do restaurace nebo co. Ano. A proč? Jako? No, protože já jsem se tam učil. Já ty jsi chodil dobrovolně jako dobrovolně do kuchyně? Protože víš co, ono vařit takhle pro lidi, to je jako doma, návštěvy, já mám rád, což když přijde návštěva, máš to rád, lidi, jo? Mám, miluju to. Přijde hodně lidí, můžu se o ně starat, podstrojovat, vařit, koukat, jak oni baškej. Na mě už je vidět ve dveřích, co se se mnou děje. Takže to mě baví, no a abych se zdokonalil, tak ty určitě víš, že ve Vodičkové ulici byla bývalá Čína, ano, absolutně ano. Nejvíc, co a jak, ta se přesunula teďka jinam. A když se tam přesunula do toho místa, kde je teď, tak byla na Arbesově náměstí. No. Ladíček tam byl a já jsem bydlel na Arbesáku, objevil jsem ho tam a začal jsem tam chodit. A každou neděli jsem vařil. Pravda, ty neděle byly slabší v návštěvě. Asi a počkej, ty jsi tam šel jako ráno teda? No ne ráno, tak na 9:00 jsem tam zašel. Byla příprava, věci, to všechno musela dát do vomáček, tyhle ty věci. No, do vomáty mluvíš jako takový profi, jako... No jo, no tak... Že jsi to dal do vomáčky, můžu dát ruku. No ne, ty říkáš, dal jsem to do vomáček. No tak jsou různé takové, rozumíš, ze škrobu, to už bylo připravený, ťuk. Se škrobem pracuješ. No jistě, aby to bylo pěkně mazlavý, rozumíš. Ne, to já vím, na co je, ale no, že jako ty si to tam použil. No, a bylo tak velikánský vok, uříznutou taková ta trubka, takže z toho šel takovýhle plamen, a jak se dá ten vok, tak to všechno to takhle krásně uvinulo. No a dělo se na sádle, se všechno dělá, rozumíš? No, a já tě tím nebudu zatěžovat. Ne, já vím, tak já vím, že se strašně používají tyhle sádla, tyhle věci, ale ty, když jsi třeba sám doma, tak si taky navaříš takhle jako? No, to mě moc nebaví. No právě. No. To mě moc nebaví, to je jako, spíš si pro něco zajdu, víš? Zajde, no tak já už ani nechodím. Nebo si to necháš dovíst, ale pro samotného mě to moc nebaví. Tohle piješ? To piju, to je dobrý, tohleto. No, to je zdravý, no ne, tak to víš, je to zdravý, tak aby ses nelek, ale můžu jít tam tak rád i pomoct. A to já si můžu říct od tebe? To jsem zase, ne, to je tvoje. To. A to je moje, aha. Když tak ten pomeranč jeden tam nech pro mě potom. Dobře. Tak já budu pít takhle z kraje, aby se to jako nemělo. Ne, ale, no já jsem koukal, že jsi dělal nějaký video. Ne, jsme to dobrý, já klidně to, nech to, je to hezký, no hezký, ne, dobrý. No, taky. Přeš vycintanej jako? Jo, já jsem... Ten výraz, jako, který jsi k tomu dával, ten nebyl vhodný. No, dobrý. No, protože, víte, co by se to pochopili, když pijete takovou krásnou limonádu, dobrou limonádu, tak je o tom, že ta kyselost, že tě to táhá za panty. Já nemám panty.
Já mám původní čelist. Takže to tá za čelisti. No je to příjemný, no proto to je citron, že jo, a pomeranč, oni mají takovou chuť, víš. No jo. Ty jsi to asi dlouho nepil. Já se dělám trošku takový méně sladkou a to a je dobrý, je to dobrá, opravdu dobrá. Ne, tak tohle je opravdu zdravá, nealkoholická, ano, velmi dobrá. Jenom proti žízni, proti ničemu jinému to není. Ty vůbec ty sám o sobě říkáš, že jsi takový hrozně jako starostlivý, takový pečovatel. Já znám jednoho podobného kolegu takového. Jo, je to až moc, člověče, někdy to. No, víš, já mám v podstatě známýho kamaráda taky podobného. Jo, víš, ono někdy je dobrý určitý věci prostě té babě nechat. No, o tom jsem přesvědčen. Víš, prostě se do toho necpá. No, ale ty seš ten všetečný, jo? No, ne, všetečný, a tak jako, víš co, to je asi tím, že člověk má rád o určitých věcech přehled. Víš, no, co, dobře, tam dáváš, ty... co tam dáváš, neplit se, co? Nechce překvapit. Ty se ptáš partner, chce dávat do jídla? Ne, tak když, víš co, když někdo dělá třeba, dejme tomu, segedín. To jsem nezažil ještě. To je krásná věc, to by ti chutnalo. Ne, já znám segedín, ale že by ho dělala partnerka, to jsem... Já jsem se lehce k tomu nedošel, ale takže jde o to, že jak ho děláš ty postupy, je, víš co, lepší být vedle televizi nebo něco číst si. No já vím, ale ty seš ten, co jako šmíruje a ptá se, jo? Špatný. A ještě k tomu máš nějaký ty kibicoidní rady? Ne, kibicoidní ne, ale občas, no kdybys to malinko, já vím. Jo. A takhle kouká přesně. Počkej. A jsi takový ten uklízecí taky? No, já to je nějaký špatný člověče. Jo, já mám rád čisto, takže... Čili ty přijdeš domů a vysmejčíš si jako? To si nevysmejčím, mám takový robot, který jezdí. Ne, totiž já jak mám psa, víš, velkýho. Jo, to se slyšel, ty máš dogu. Já mám dogu německou. Prý za tebou občas chodí na jeviště, říkali mě kolegové. Ano, to je pravda. Tak občas tebe to rozesmává. Je už ale, tak, ne, protože jasně, ale, dneska, ale, když řekneš někomu zouna, tak všichni řeknou, má dogu. A když na jevišti promluví, tak ona přijde, že? Ne, to se stalo dvakrát, třikrát, ale jo. Do třetice všeho dobrýho. No tak ono, jako doga na druhou stranu skutečně má velkou možnost skvěle vytvořit iluzi, že je někdo pořádnej doma, že? Myslím si, že jo. Jo. Já nezavidám. No tak to chápu, celkem. A ona opravdu tě hlídá, pozor, jo. Jsou taky hodný. Ne, jo, je strašně hodná a hlídá a je to takový milující tvor. No tak milující, tak... Dva. Podívej, to známe tyhle lidi, no co chtějí milujícího tvora, tak mají psa, no. No počkej, nejradši to ne. Ne, tak dobře, no tak nic proti tomu, no, ale jsou se ještě... ráda mazlí a tak. Jsou ještě jiný možnosti, to že taky, taky, jo, taky to milující taky, tvor, to taky mám, který se mazlí. Jistě. Tak ty to víme, já vím, neštěká, o čem... Já vím, o čem mluvíš, má to dvě nohy vlastně a tak. No. No, to já to znáš to? No, jasně. Ale to si někde ty sám zmiňoval, že máš rád dominantní ženy. Ale víš co, ono to spoustu věcí jako řeší v podstatě za tím. Jo. Takové rozhodnutí. A ono pak zjistí, že to nech to, ať to dominuje, a máš po problému. Jo? To vůbec se neumím představit, jako... No ne, tak věci přeci, ty věci, které chceš, tak ty si rozhodneš, přeci ne. No ne, a třeba kdyby si chtěl koupit dogu, tak chápu i tu ženu, že se jí to nelíbí. No tak, ono bydlí o 100 metrů dál, tak v podstatě to je vyřešený. No tohle, no dobře, teď bydlí ta jasně, partnerka o 100 metrů dál. Ano. No a kdyby si sem přivedl novou partnerku, ona uvidí dogu a odejde. No tak to je postavená před jasnou věc, že jo, tak buď to... No, to je zablokovaný barák. No ne, takže moc tomu šanci nedáváš. Ona k tomu psu nebude mít nikdy vztah. No ne, ale ta na ní bude ještě vrčet, nebo co, že jo? Ne, je hodná, je to v pohodě, já bych ale je hodná, my se pak nesnáší. Jako babi s babama. Ne, jako ta doga, pes ženskou, no, já s tou tvojí partnerkou. Hele, takže... uvidím, jak to bude ještě. Já a byl bys ochotný tu dogu vyhodit, kdyby se našla nějak? Ne. Já jsem ještě nedopověděl, už ale jsem já vím, že ne. Ale já vím, že ne. Ne. Já, Klaudinka, doga. Klaudinka je dcerka. To je dcera, ano. Doga. A doga pak. Čili ty jsi si úplně citově uzavřel pro tu dogu? No úplně citově, ne, no tak to je mý teritorium, můj domov. No. Prostě kde jsem, a no, to bys mohl patří mít tvoji ženu? No ale tak mohl mít, no ale tak bude se muset smířit s dogou. No ale co, když ta doga ji nebude snášet? Tak na to se ptám, jestli bys byl ochotný obětovat dogu? Ne. Za kvalitní partnerské. Ne. Nebuď takhle zaseklej. Ne, já se... Ne, no počkej, tak tohle bych se... Tohle musíme odbourat. Jinak dožiješ s tou dogou.
teda budeš mít pak ještě další dogos. No tak já na tom budu pracovat, když to říkáš. No ne, tak chceš být radši zbytek života s dogou nebo s ženou? Musím tě, já bych byl radši jako s obojím, to by se to skloubit. Ne, jedna nebo druhá? Doga zatím. Ne, opravdu. To říkáš v televizi, jo? No a proč bych to neřekl v televizi? No protože ještě nějaká ženská uvidí a řekne, tak nic. Tak si ale zako... spoustu ženských, který mají rádi psy a velký psy. No tak bez dogou, bez tebe. Tak to uvidíme. Ne, já myslím, že to zatím nechám jako běžet a on se něco najde, nebojím. Já se nebojím. Já si dám radši tu citronádu. Já jsem si říkal, že tam je třeba nějaká drobná chyba. Musíš si zvykat na nealkoholický nápoje. Já to zkusím do letěvce. Dobrý je to. Já ti pak naleju domů ještě na cestu. Já si vezmu určitě. No. Pitný režim se má dodržovat. Tohle když se napiješ, tak tě ta doga nepozná vůbec. Ale ne, ale že jsi ten typ, ne? Takový ten starostlivý. Jo, jsem. Plánuje všechno? Tak víš co, moc dobře víš, že veškeré věci v rámci dovolený, v rámci volného času prostě musíme plánovat dopředu, protože... Ne to jo, ale že jsi takový pečlivý, ne? Ale jo, ale tak jako pečlivý, já nejsem úplně, že bych byl tip-top. A na sebe jako jsi takový mydlinka? Jako? Mydlinka jsem, jsem oňavka. Jo? Fá, normálně všecko. No ne, fá, ale jestli se předtím umeješ. Já samozřejmě, jo. Samozřejmě, že to ošpouchnu. To jsou tyhle ty fá, ale fá. Je to jediný, co jako dělá. No ne, já to ošpouchnu, že jo, a fakt do voňavek, ne. Jo, ne, a takže ty seš tenhle ten oblečení, dáš si záležit. No jasně, to mě baví. No, no a pak jdeme, občas jdeme s Klaudinkou, tak máme výlet a jsme na čuňáka, že jo, ale to je normální. Na čuňáka? No na čuňáka, no. Tak když je pod stán, tak jo, sebou jezdíš, neberu na zádech toaletu, že jo. No, ty tak... jezdíš s dcerkou pod stán? Jo, jezdíme. Jo. No na čuňáka. To tě baví? Baví, no. A jako ty tam vaříš v kotlíku? Tak já bych to zase tak jako úplně detailně neto, ale no jo, občas no, tak... si uděláme věci, tak... Jdeme na čundr a jsme pod stanem. A... Vy jako vyjdete z baráku a máte ty ruksaky? Ne, dojedeme autem normálně, kam potřebujeme. No, ne, já myslím, že ho vyjdete. No a tam... A tam jsme... ty začneš předstírat, že jsi jako přírodní typ. No, ano, to je takzvaný čundr z Q7. Jo, jo. No ne, ale... Ty tam dojedeš, tam si postavíte jako stán. No, já jsem teďka měl problém, že jsme byli v ledečku u Háty, u Olgy Žalenské, ředitelky divadla Háta. A já jsem ten stan asi rok a půl nestavil, protože byl mi s tím pauzička. Já taky měl pauzičku se stanem. A ty člověče chodili se na mě dívat, protože ten adrenalin, jak s těma tyčema, ono to tak jako to pnulo, šponovalo to. A já jsem furt tu jednu tyč s tou červenou takovou trubičkou spál někam jinam a úplně to všecko se to prostě... Teď ještě ta dcerka kouká, no to, že jo, člověk na to ne, ta radila. Ta radila a v tom byl trošku problém, protože... Kolik je jí? 8. 8, no už, to už raději pěkně. No to už raději. Že Klaudinka radila a do toho přišla radit Háta. Jo. Která se umí starat skvěle o divadlo, umí skvěle pěstovat kytičky, prostě geniální zahradní. Snad jediný, co jí nejde, je stavba stánu. Ano, a přišla říkat, Martine, já bych viděla, že tenhle kolik tam vůbec nemá bejt. Měl tam bejt, no ale to nevadí, já jsem to zjistila až za 2 hodiny. No. Jo, takže jste si, no ale vy si postavíte stán. Tam spacáky, světílka, do toho limpy, ono totiž doga se jmenuje limpy. Teď jsem vlastně poprvé řekl její jméno. Ano, ne, to já jsem se bál, že ho neřekneš, no, ale... a teďko ještě taková důležitá otázka. A Klaudinka chce na tyhle ty vejlety? Jo, chce. Nebrečí celou noc? Ne, nebrečí, ona spí s Hátou normálně v baráku a já spím sám ve stanu. Jo, takhle. Ona se na tebe dívá z baráku. Já tati, dobrou. No, jak tam stanuješ? Dobrou. Ne, tak ono to někdy pro ty děti tak úplně není, že jo? Ne, ale tak jako ráno ona tam má pumpu, takže ráno jsme vstali pěkně pod pumpu, pod studenou vodu. No a dobře, a když jdeš pod stan, kam dáš dogu? Tak pod stan doga jezdí s náma normálně. Já nemám jako psa, že ho mám jako jen tak doma a... Ona je se mnou prostě. Dobře, a v tom stanu spíte jak? Ty, doga, dcerka? Ona spí v předsíni. Ten stan má předsíň, není velký, to je pro 3 plus předsíň. 3 a doga, no. A v té předsíni má pelech, tam si lehne a víš, jak hlídá? Normálně u Háty šli ráno v 17:30 do práce lidi, nedošli. Nic, šli kolem stanu. Stáli do 7:30.
No ale teď je vidět, co ti dělá radost. No. Teď je vidět, na co tu dogu má. Jak šťastně se díváš, jak se jí lidi bojej. No, teď to vyhřezlo, panečku, že máš takovýho rafana. Pojď se podívat, Klaudinko, podívej. Dáme ty pokousaný, to je všechno od nás. Martin Zaunár.